Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u jedné z nejsledovanějších politických debat tady u nás na Barrandově a ve všech televizích v České republice. Jedné z nejsledovanějších v Aréně. A dneska to nebude debata úplně politická, tedy skoro vůbec politická, protože se budeme bavit o covidu s odborníky na slovo za týmy. Pan profesor Jaroslav Pfléger, dobrý večer, pane profesor. Dobrý večer. Pan doktor Jaromír Šrámek z první lékařské fakulty, dobrý večer. Dobrý večer. Karel Luxík, vy jste zakladatel iniciativy Cesta ze tmy. Je to tak. Tu iniciativu představíme za chvilku. A pan Emanuel Žďárský, dobrý večer, pane doktore. S tím, že vy jste taková osoba, která pro mě byla zahalena temnotou, dá se říci, protože profesor Pfléger o vašem systému PCR testování hovořil hodně často. Tak, pojďme začít s vámi. Kde jsme? Co se děje? Máme 10 000 nakažených denně. Vidíme, že čísla hospitalizovaných nejsou tak dramatická. Otázka je, kdy budou dramatická, protože ti, kteří se nakazili před 14 dny, ty teď tvoří ty hospitalizované. Já se ptám, kde budeme za 14 dní od dneška, když máme 10 000 nakažených. Já ještě k tomu řeknu několik věcí. Zdá se, že není v podstatě žádná velká snaha omezovat ty sociální kontakty. Tak jsem to dobře pochopil. U testování si nejsem jist, co se vlastně jakoby děje. Před 14 dny jsem slyšel, že testování ve školách není potřeba. Slyšel jsem, že není potřeba testování na pracovištích, pak jsem slyšel, že testovat je potřeba dvakrát, 22. 29. ve školách, přičemž na pracovištích to není potřeba. Aby jsme se včera dozvěděli, že je to potřeba úplně všude. Je to potřeba úplně všude? Proč a kde jsme? Promiň. No tak já bych řekl, že to testování potřeba je, ale je potřeba testovat kvalitně. To je ten známý spor antigeny a PCR. No a o mě se ví, že jsem zastánce PCR, protože já PCR, klinické PCR dělám už 33 let. 33 let upozorňuji, v roce 88 mě pozvali do Británie a tam, když jsem přijel, tak zrovna PCR začínalo a tak mě tam věnoval jsem se tomu, celý ústav se na mě spoléhal. A já tvrdím, že PCR jsou levnější než antigen, rychlejší, přesnější. A to tvrdím už od března 2020. A dokonce i tuto metodu, kterou my děláme jako soudní znalci ze Slin už 30 let, tak tam bylo jenom jednoduché z toho soudně znaleckého přestoupit ke covidovi a funguje to. Pane doktore, jenom takhle, to testování, jaký to má smysl? Já se přiznám, že se v tom příliš nevyznám. Bylo tedy omezen přístup neočkovaných, byť testovaných do těch zařízení, jako jsou restaurace a fitness centra a divadla a podobně. To znamená, tam test nestačí. Naopak byly nařízeny testy na pracovištích a teď mi jenom vysvětlete smysl. Tak ten virus na šatně na pracovišti ve fabrice se jako nešíří. Šíří, tam ten test stačí. Zatímco test v restauraci nestačí. A nebo je to prostě tak, že test není příliš spolehlivý, ten antigenní, je to lepší něco než nic a tím zákazem netestovaných nebo neočkovaných do restaurací jen lidi motivujeme k tomu, aby se očkovali, protože to mi nedává logiku. Do práce, do šatny ve fabrice přijít můžu, tam se otestuju, ale stejná parta chlapů, kteří spolu sedí v té šatně, někteří očkovaní, někteří neočkovaní do hospody nemůžou. No tak to se asi neptáte úplně toho pravýho, já jsem specialista na tu metodu, ale pravdou je, že podle toho, co teď už dneska víme o tom viru, tak nejvíc se přenáší přímou mluvou nebo hlasitou mluvou, což teda zrovna v restauracích je, když nemají ty lidi roušku a nemohou mít. Ano. A v tom pracovišti, když ty lidi nemluví, tak si myslím, že ten přenos není až tak velký. Nicméně ty testy zase objeví toho člověka i bezpříznakového a to je důležité. Ano. A kdybychom udělali masivní testování, teď se ptám, masivní testování PCR metodou, kterou jste vyvinul, tak jak se dělalo třeba to antigenní testování na Slovensku nebo v Rakousku, které nebylo příliš úspěšné, bylo by teoreticky možné tu epidemii zastavit tím, že bychom odchytili v podstatě všechny infekční PCR metodou? Já si myslím, že zastavit ne, to bychom udělali tu samou chybu jako s tečkou, že bychom řekli, to není tečka.
ale může mu zasadit dvě zásadní rány covidovi tímhle tím testováním, tím, že se třeba sníží ta incidence o polovičku, že vlastně zachytíme ty nemocné. Pane profesore, já jsem takhle plavmo od pana doktora přešel k tématu, co je potřeba udělat teď. Jo, protože o tom, že je potřeba očkovat, to o tom mluvíme, podle mě někdo rozumný nepochybuje o tom, že očkování je ta cesta, která nás v nějakém střednědobém nebo dlouhodobém horizontu z toho vyvede. Ale když teď slyším, že lékem na to je, abychom urychleně očkovali seniory, to je fajn, ale teď se bavíme o horizontu dnů, tam nám to prostě nepomůže. Bylo by toto masivní testování cesta? No, já bych se k masivnímu testování v zápětí vrátil, ale řekl bych, že teď je úplně nejakutnější skutečně dát třetí dávku vakcínace těm, který byli navočkovaný, ty rizikový někdy na jaře a teďkom opravdu už jsou normálně vnímaví, nebo skoro, no, na nákazu jo, na těžký průběh už tolik ne, ale stejně, jako budou nám kapat. Takže to, co teď bychom měli hodně rychle udělat, je navočkovat třetíma dávkama maximum lidí, i kdyby jsme prostě tomu, kdo přijde na třetí dávku, dali na ruku prostě 3000, kdo přijde na druhou, tak bych mu dal 2000, prostě strašně se to vyplatí, když teď je zachráním. A zpátky k té. Takže to mě připadá nejdůležitější. Třetí dávka. Takhle, jenom doplňující otázka. Já každý den vidím to číslo ministerstva zdravotnictví, kteří se chlubí, kolik lidí bylo proočkováno. Na můj dotaz, kolik z nich bylo očkováno a už de facto se přesouvají zpět do kategorie neočkovaní, mi nikdo neumí odpovědět. Já prostě netuším, kolik lidí sice očkováno bylo někdy na jaře. A to jsou zejména ti ohrožení, plus ti zdravotníci a podobně. A teď už tu imunitu ztratili nebo významně ztratili. Já to číslo nikde neumím najít. Číslo skutečně nikde takhle vystavený není. Nevím, jestli tady pan kolega o něm ví, ale já ne a pátral jsem. Ale je jasný, že naprostá většina lidí prostě je jenom po té druhé dávce a to jenom ty takový opravdu nejsvědomitější si našli cestu k té třetí. Tohle je obrovský dluh a samozřejmě je velký dluh i, že spousta lidí nemá ani tu druhou dávku i z těch rizikových. Takže tohle je první věc. Ale zpátky k té vaší otázce, to testování. Já jsem možná trochu větší optimista. Já si fakt myslím, že kdybychom teďkon udělali jako potestovali, tak jak to udělali Slováci, to znamená během těch pár dnů, během toho jednoho týdne otestovali Česko PCR testem a to sami udělali za 14 dní znova, tak se vrátíme teď z těch tisícových hodnot zpátky někam k 200 případů denně. Ne, protože já uvažuji jako laik, víte, já se považuji za absolventa prvního semestru epidemiologie po tom roce, kdy tady každý den jako hovořím o tom, o covidu, ale očkování tuhletu katastrofickou situaci v těchto dnech, které čelíme, prostě nezachrání. Ti lidé, kteří se teď nakazili, část z nich bude končit do 10-14 dnů v nemocnicích a ta situace bude zlá. To bude potom otázka na pana doktora, jak to vidí. Vůle k tomu, abychom masivně omezili styk lidí, jako třeba Rakousko, tím kompletním lockdownem. Ta tady zcela evidentně není. Pak mi jenom logicky vychází, pokud bychom všechny masivně otestovali, tak bychom možná mohli odchytit tedy co největší množství těch, kteří infikováni jsou a nějakým způsobem zastavit šíření toho viru. Já jsem přesvědčený, že by to tak fungovalo, ale to je jedna z možností. Prostě opravdu. Kolik by to stálo, máte představu o tom? To se tamhle zeptejte odborníků, pane doktore. Já jsem všechno prohlásil, a to říkám teda na kameru a říkám to celému národu, že pokud by se testovalo celoplošně, tak jsme schopni dostat se s PCRem k 50 korunám. 50 korunám. To znamená, je levnější než ten antigen. Je levnější než antigen a skutečně za ten týden by se to stihlo. Za týden. A nějaký důvod, proč na to nikdo neslyší, nebo proč se o tom nemluví? Napadá vás něco? Mluvili jste s těma autoritama, to na ministerstvem zdravotnictví, vládníma činitelema? Já jsem se vnutil dvakrát panu ministrovi, vždycky to nedopadlo nijak dobře, protože jsme skončili na povinnosti certifikované, potom už to bylo na druhou, že už když byla certifikace, tak zase chtěli ještě další.
Mezitím už ta moje metoda, základní část, prošla i FDA, což je podle mě na světě takový nejpřísnější orgán, který kontroluje tyhle ty metody, takže už to má i FDA schválení. A byli jsme dokonce i u pana Babiše a tam to zase dopadlo nemastně neslaně, že se na to teda možná podívají. To bylo někdy v dubnu nebo v březnu. A teď jsem teda už obeslal novou garnituru a zatím se nikdo neozývá, že jsem ochoten předvést metodu, dokázat, že to stojí takhle málo. Dobře, pane profesore, co teda se bude dít teď s tou nákazou? Jo, ty katastrofický scénáře, vy jste vždycky říkal, potíž je v tom, že když jste to říkal, tak to znělo jako katastrofický scénář. Když se to pak stalo, tak jste celkem pravidelně na Facebooku a dalších sociálních sítích říkal, vidíte, já jsem vám to říkal. A v době, kdy jsem vám to říkal, tak jste mě nevěřili. Tak mi teď řekněte vaši predikci, co se bude dít. Já jsem to takhle určitě neříkal. Já se tím nechlubím, že to, protože spíš z toho mám hrůzu, jako co se děje a vidím, jak to dopadne. No, tak jako je to jasný, že teď nám během 14 dnů budou kolabovat asi nemocnice za nemocnicí a potom za další týden jako už nepůjde udělat nic jiného, než zase úplnej lockdown. Takže prostě... No, já mám z toho obavy, jestli něco nechci, tak to je tak. A my při minulé debatě, když jsme se bavili o tom, že politici nechtějí lockdown, tak vy jste měl na to trefnou poznámku. Vy jste říkal, no jo, ale na tom jednání nebyl ten virus. No, je to tak, prostě o tom nakonec rozhodne virus. Jakmile prostě budou umírat lidi na těch, na chodbách nemocnic, nebo to tak je jasný, že se udělá lockdown. Pane doktore, tak vy jste lékař. Co se teď bude dít? Vaše predikce, co se bude dít? Co by se mělo udělat a nikdo na to třeba neslyší? Třeba se na nás dívají odpovědní činitelé, třeba se na nás dívá někdo, kdo nad tím vážně bude přemýšlet, protože vy jste představitel iniciativy Sníh, názorů, myšlenek na internetu, v tištěných médiích i v televizi je prostě celá řada, akorát teď se nedělá nic. No. Já jsem v tomhle velice opatrný, abych si nehrál na nějakého, abych tak řekl, datového věštce. Já jsem dokonce na začátku epidemie pro jistotu všechny své učebnice, které se týkají epidemiologie, zamkl, abych nebyl v pokušení na základě první kapitoly a v hrubé představě o tom, co se děje, vymýšlet nějaké divoké predikce. Ale teď je ta situace taková, že to vypadá velice dramaticky. To, co se teď děje v moravských nemocnicích, kde se ruší operativa mohutně, kde nemocnice jsou prakticky na hraně kapacity. Tedy ono to tak nevypadá, protože mají jedno, dvě lůžko a řada pacientů velice rychle umře, takže se to lůžko zase databázi uvolní, tak to vypadá celkem ještě, že nějaké rezervy jsou. Nejsou lidské rezervy, to vidět není, tak tohle to se během v několika málo dní, týdnů bude šířit podle mě v dalším směrem do dalších okresů. No ne, ale něco se udělat musí, víte, ono to podle mýho názoru už potom pro vládní činitele, ty představitele státu, kteří mají odpovědnost a pravomoc něco činit, v případě, že se ví, že zamezení šíření toho viru možné je, ať už tedy testování, nebo případně tedy lockdownem a oni přesto neudělají nic a budou umírat lidé, tak to opravdu zavání trestní odpovědnosti. Já mám obavy, že přesně z těchto důvodů potom bude zaváděn lockdown. Až na to, že vždycky pozdě a vždycky v katastrofické situaci. Co by se teď mělo stát? No, já se právě obávám, že teď už je docela pozdě. Teď už je pozdě na to řešit něco testováním, teď už je pozdě řešit něco nějakým lockdownem. V naději, že zachráníme situaci, teď už se můžeme jenom připravit na to, že se blíží docela velký malér. Hmm. Jenom doufat, že nebude až tak velký, jak by být mohl. Pane Luxíku, úplně stejné téma. Tak zrovna já jsem na těch ministerstvech minulý rok strávil hodně večerů ještě s panem ministrem Blatným, kde ten pro to testování byl. My jsme, ta myšlenka byla pro kulturu. Jsme chtěli se dostat do práce, tak jsme tady ve spolupráci s laboratořem a s panem doktorem, který velice pomohl, vyvinuli metodu, která byla mobilní. Mohli jsme využívali to dokonce Slávie, myslím, kulturní zařízení, ano. Jo, ten projekt vlastně do dneška je lege artis, to znamená, má všechny schválení. Je samozřejmě velice kompromisní, protože dnešní legislativa neumožňovala úplně to velkokapacitní PCR a musel se to vždycky udělat tak, aby jsme jako
prošli tou, jo, bylo to trošku jako když se na vás řítí armáda a vy říkáte, já potřebuji ten samopál, a oni říkali, ale musíš vyplnit dotazník, jo, tak je to takový, to bylo trošku komický, ale samozřejmě dokázali jsme i... to je o vaší práci, to a teď víte, teď to srovnáme s Rakouskem. Před třemi týdny v Rakousku byly povinné respirátory jenom v hromadné dopravě, jinak se nenosili nikde a dnes tam mají jako totální lockdown, jo, a zareagovali rychle. U nás ta situace je horší než v Rakousku. Z pohledu počtu nakažených i z pohledu počtu hospitalizovaných a nic se jako neděje, jo? Proto jsem tady tak jako říkal, co by se mělo stát, protože jestli to dojde do ještě větší katastrofy, než je v Rakousku, no tak něco už se bude jako dít. Tady není ta vůle, že jo? No, já vím, ale... Jako ani politická, ani ta veřejnost prostě reaguje samozřejmě špatně na ty nařízení, to znamená, my nedodržujeme ani ty nedostatečné nařízení, tak pak je těžký samozřejmě na to nějak reagovat. Jo? Ten vir, jak tady jste správně řekli, rozhodne. Že? On potom ten lockdown se udělá spontánně, to přijde brzy. Pane doktore, víte, někdo říká, že tomu viru se v zásadě bránit jako nedá. Jo? Že všechny ty pokusy ho zastavit, všechny ty pokusy tu situaci řešit dříve nebo později skončily jako neúspěchem. Jo? Já jsem někde četl článek, že myslím, že v Singapuru, ne na Gibraltaru je 99% lidí očkováno, je to malá komunita lidí a přesto se tam ta nákaza šíří, že to vlastně nemá cenu, že nic nefunguje, že budeme muset čekat, až nám příroda pomůže. No, já si myslím, ne, ale... Ne, provokuju těma otázkama teď jako... Musíme prostě, nemůžeme ho nechat, aby se tady dělal, co chtěl. A musíme ty zbraně, které proti němu máme, používat, pokud možno tak, aby tomu lidi rozuměli a chtěli s námi bojovat s tím. Já jsem z malé vesnice, jezdím tam teďka za rodičema, se o ně starat každý víkend a s panem praktickým lékařem jsme se dohodli, že tou mojí metodou tam budeme, kdo bude chtít. Takže se můžu nechat otestovat a z těch vesnicí, kde mě znají a věří, že oni mě znají, takže vědí, že jsem od mládí nikdy nic špatného neprovedl a toto jsem řekl, jsem splnil, tak tam přišlo na testy 70% lidí. 70%. Takový, který vůbec nemuseli. A já si myslím, že tohle je cesta, že prostě jako ty lidi musí začít věřit tomu, že ty, kteří rozhodujou, to skutečně myslí dobře. A pak se to hne dopředu. Já myslím, že teď je velká, a to už taky opakuju, nejsem první, kdo to říká, velká nedůvěra v ty autority, které nás vedly až dosud a které nás dovedly do tohohle toho stavu. A teď se čeká, co bude dál. No a tak víte, tak když se dívám na vystupování hlavní hygieničky, která se z titulu své funkce je odpovědná za epidemickou situaci v Česku, no tak mě jí má jako hrůza. Každý den jiný názor, případně bezobsažné kuňkání, to není jako autorita, které by lidé mohli jako věřit nebo které by důvěřovali. Se srovnám se Španělskem, kteří mají drasticky špatnou zkušenost s očkováním proti dětské obrně, kterou tehdy před desítkami let velmi zanedbali a každá rodina má ve svém okolí bližším nebo vzdálenějším někoho, kdo byl postižen, ale mají obrovskou důvěru v systém veřejného zdravotnictví a mají obrovskou důvěru ve svoje lékařské autority a ta proočkovanost je tam 95%, tuším, nebo 94%. V tuto chvíli tam nemají žádné restrikce. Jsou z pohledu počtu infikovaných i hospitalizovaných na špičce Evropy a ještě před půl rokem to bylo přesně naopak. Jo. No tak my jsme potřebovali najít toho portugalského admirála, že jo, který začali lidi věřit. Já vůbec jsem nestačil ještě naštudovat, jak se to mohlo stát, že v Portugalsku, které je srovnatelný s námi, začnou věřit nějakému panu admirálovi a ten tam dokáže, co tam dokázal. Tak je nutný si říct, jaký vlastně máme ty nástroje. Ono jich moc není, že je trasování, testování, nějaká izolace a očkování. Očkování, jo. Takže ono to zase taková jako... Já vím, ale o tomhle víme už rok a půl. Každý rozumný člověk, který se seznamuje s informacemi a nemusí být lékařem, o tom jakoby víme. A znova při každém dalším nárazu jsme jako překvapeni, jak je intenzivní a teď se začíná zmatkovitě vymýšlet v přímém přenosu televizních kamer nebo tiskových médií, co se tedy bude dělat, abychom zjistili, že se nic nevymyslí. Není pravda, že všichni jsou překvapeni. Jo. My jsme už na jaře představili ochranu letiště, kdy jsme měli PCR, každý, kdo přiletí, šahlo by se jenom na slinu, řeklo by se, je, není, import viru, prostě všechny tyhle věci, dneska máme nástroj, který může, my jsme chtěli udělat třeba věc, jako v malém, takový to, co pan doktor by chtěl udělat pro republiku, tak třeba okresně,
kde mobilní tým, který by přijel a během měsíce... No tak je to logické, na to nemusí mít asi vědec, že pokud z té komunity, společnosti vytáhnu a otestuju ty, kteří jsou nakažení a mohou být i nositelem, no tak to riziko přenosu pak snížím, no tak to je asi logické. No. Příkladem, jo, jako já jsem z Pardubického kraje, tak už jsem tam taky zkoušel nabízet, že bychom ukázali na Pardubickém kraji, jestli to funguje, nefunguje a... Ono to nemusí fungovat, to testování, ale vidělo by se, jestli zafungovalo a pak se to dá rozšířit na celý stát. A bohužel ani tam nejsou nějaký velký odezvy. Pane doktore, očkování, můžete mě říct váš názor, kde se bere ta politizace toho očkování? Já upřímně řečeno, já tomu jako příliš nerozumím. Já si říkám, někomu to asi vyhovuje, pokud se otevřu jakoukoliv sociální síť, pokud poslouchám politiky, jak je to nebezpečné a neodzkoušené. Bývalý ministr vypráví o tom, myslím, pan Jandák vypráví o tom, jak je to nebezpečná vakcína, spousta dalších autorit, umělců, že vás čipují, že budete mít geneticky změněnou informaci a podobně. A já se na to říkám vždycky, no, každý druhý dnes ráno sní hrst nějakých potravinových doplňků, kde nevíme, co v tom je. Lejeme do sebe litry Coca-Coly nebo Fanty a podobně. A najednou s vakcínou je takovýhle problém. Proč? Ono, tady je nejspíš ten problém v tom, že pro zrovna odpírání vakcín tady nejen u nás, ale celosvětově nebo aspoň v té západní kultuře bujelo velké podhoubí antivakcinačního hnutí, které spojilo odpor s vakcínám k nějakým hodně extenzivním chápáním svobody. No, a zásah do tělesné integrity, že to je vaše svoboda, takhle. A tam dokonce došlo k takovému až deformování chápání toho, jak ta vakcína může být strašně nebezpečná. Tam se i mezi lidmi jinak vzdělanými tradičně šířily takové historky, jakože ty vakcíny třeba dětem lámou kosti, protože to jednou někde nikdo napsal a tím se to jako začalo šířit jako zpráva a objevilo se to jako potvrzené, že opravdu v Austrálii kojenci po očkování, myslím, hexavakcínou nebo nějakou podobnou povinnou vakcínou se zlámaly kosti, což je jako nesmyslné, ale ty lidé tomu věří. Takže tady bylo poměrně velké podhoubí pro to, aby se na to najednou nabalila nová vakcína, která funguje způsobem, který většina lidí nezná. To má zase obrovský potenciál k tomu, aby se to kdokoliv chytil a vystrašil neznámým. No dobře, ale povinný očkování, to tady je leta letoucí. Pro zdravotníky je to na hepatitidu, pro ostatní je to na tetanus. A neslyšel jsem, že by proti tomu někdo protestoval, nebo proti tomu bylo velké hnutí. Ano, já jsem se s panem profesorem Primulou seznámil, když byl předseda České vakcinologické společnosti před několika lety, kdy jsem ho poslal do studia právě v době, kdy se přijímal ten zákon o odpovědnosti státu za škody způsobené vakcínami. A to jsem ještě netušil nic, co může se stát s koronavirem. Považoval jsem to za okrajové téma a ejhle, ono to teda okrajové téma není. Pokud to dobře chápu, tak tetanus má dobrý potenciál vás 100% zabít, pokud jej dostanete. Je 100% smrtelný, nebo já? Je tam určitá šance na přežití, ale není to ale není příliš velká. Ale nemá šanci a potenciál zdecimovat společnost. Zatímco koronavirus sice tu úmrtnost má daleko menší, ale má docela slušnou šanci, jak vidíme okolo nás, zdecimovat společnost. Ta otázka povinného očkování u koronaviru, váš názor? No, to je dosti nebezpečné. Já jsem zastáncem toho, aby se pokud možno vysvětlovalo, ale tady jsme se bohužel už dostali do situace, kdy stát za rok a půl tohleto strašlivým způsobem zanedbal a pokusy o vysvětlování končily tragicky. Takže se obávám, že stejně nakonec do té povinnosti dospějeme. No, pane profesore, úplně stejná otázka. Upřímně řečeno, a ještě postup toho ministerstva zdravotnictví s tou kampaní Tečka. Vy i další odborníci říkali, že studií na to, že definitivně je za námi, že riziko mutací toho koronaviru a případné obcházení vakcín není ještě doskoumáno, není ještě vědecky prokázáno a varovali jste před tím. A ministerstvo zdravotnictví udělá kampaň Tečka. Jakmile se necháte oočkovat, tak to celé skončilo. A v lidech teď to vyvolává přesně opačné pocity, protože mají pocit, oni nám lhali, protože jsme se očkovali tak, jak po nás chtěli a ono to tím nekončí a budeme se muset přeočkovat. Ještě jednou, ještě dvakrát oni jako lžou. Takže to se výborně povedlo. No, je to tak, je to velký problém, že politici si myslí, že všemu rozumějí.
potom se toho, nevemte si to osobně, ale chytnou se toho i novináři. No, jasně. A prostě každý se považuje za odborníka, který může začít vykládat nějaké věci, které by měl vykládat odborník. Prostě vůbec nenaslouchali lidem, kteří věděli, že to tak bude. Teď to je jasný. Teď se prostě skoro u každé vakcíny musí převočkovávat, že by to prostě bylo absurdní si představovat. No tak víte, a ono u těch politiků, já jsem tady v těch předvolebních debatách se opravdu vystřídali tady jako desítky. Jo. A mě vždycky fascinovali politici z různých stran, jako já nevím, Trikolora, SPD a další, kteří nějaký svůj názor opřeli o jakousi studii nebo článek někde. Přičemž bylo zřejmé, že on ten názor měli dopředu a jenom k tomu dohledali nějakou oporu, nějakou studii, zatímco vědci postupují jako přesně opačně. No. No, kdo nemá prostě nějaký širší background jako základ, tak ta jedna studie prostě neví, jak ji interpretovat a veme si z toho naprostej nesmysl. Nicméně to potřebuje to, co vy jste říkal, vemu si učebnici a podle první kapitoly budu. Takhle, já v téhletý podzimní vlně se bráním tomu, abych říkal, co mají lidi dělat nebo co by měl stát dělat. Říkám, co mají lidi dělat, aby ochránili se. No. Ale už neburcu, jako jsem burcoval v té minulý vlně nebo v ten minulý rok, protože vím, jak to dopadne. Je to úplně jasný, že dokud se nám nezbordějí nemocnice, tak politici neudělají nic a pak samozřejmě udělají všecko, co je potřeba. Takže i kdyby jsme to teď zpomalili, kdyby na mě dali prostě v září a zavedli se ty opatření, které se zavíc měly, tak si to o měsíc protáhneme. Ale vlítli bychom do toho před Vánocema stejně. Prostě politici zabránějí šíření až v okamžiku, kdy se jim naplnějí nemocnice. No ale dneska je hospitalizovaný zhruba něco pod 5 000. V té nejhorší fázi na jaře bylo zhruba 9 000 hospitalizovaných. Jo. Což už mě teda vzhledem k tomu vývoji nepřijde tak nepřekonatelné číslo. To znamená, lze předpokládat, že nemocnice budou mít problém. A konec konců už dnes ten problém jako je. Teď je otázka, já nevím, jestli už v těchto dnech, dnes nebo zítra se budou převážet pacienti z jedné nemocnice do druhé, protože třeba se nebude dostávat dýchacího přístroje nebo podobně, ale ta doba jako přijde, že? No a k té vakcinaci, prostě všecko no. se má dělat v ten správný čas. Jako teď je čas na to se pokusit zachránit co nejvíc lidí normální, ne povinnou vakcinaci, ale dobrovolnou vakcinaci z těch nejohroženějších skupin. Třetí dávka a ty, který je seniori, který nemají žádnou. V okamžiku, až se zbortí zdravotní systém, až teda vpadnem do lockdownu, tak pak je možný začít diskutovat o povinném očkování a koho jo a koho ne. A myslím si, že taky ne až první den. Musíme si v tom chvilinku prostě jako s tím štěnětem, jak do té loužičky, co udělá, se mu ten namočí ten čumáček, omlouvám se kynologům, asi se to už dneska nedělá, ale v podstatě... Si vysloužíte stížnosti spolku na ochranu zvířat. Celý ten národ si to musí znova vyzkoušet, nic jiného nám nezbývá, prostě kdo se nepoučí z historie, musí si ji zopakovat a pak se můžeme začít bavit, jestli je dobrý nápad dělat povinný očkování pro všechny nebo ne. A to téma očkování, proč je to takový politikum, proč to přivolává takový neuvěřitelný historky. Já každý den vidím na Facebooku nebo na Twitteru zprávy o tom, zaručené zprávy, co způsobuje, co nespůsobuje, že na jednotkách intenzivní péče jsou naopak většina těch, kteří očkováni byli. Proč to tak jako je? No, to je takový to kognitivní zkreslení. Prostě ty lidi začali nenápadně, že teda není potřeba, aby všechny děti byly nutně naočkovaný. Když jich je naočkovaná většina, tak to moje dítě tím krásně bude ochráněný taky. Pak začali říkat, že je neodzkoušená vakcína. Pak začali říkat, že vakcína dělá to a to, to a to. A dneska, když by měli
po tom půl roce, kdy říkali každou chvíli nějaký takovejhle nesmysl, tak kdyby to měli opustit, tak by si připadali strašně blbě. Čím větší koniny ty lidi v minulosti říkali, tak tím více toho budou teď držet, aby si nepřipadali jako blbci, kteří říkali nějaký koniny. Takže to je prostě tragédie a nejen teda nás, ale celého západního světa. Pane Luxíku, ale tak víte, ono v tom programovém prohlášení ty vznikající vlády, já ty nechci zabředávat do politiky, jo, ale o tom covidu vůbec nic není. Tam je napsáno, že se musíme vypořádat s následky pandemie, jako kdyby v tom říjnu, když se to sepisovalo, už jsme byli přesvědčeni, že je to za námi, a ono během 14 dnů se ukázalo, že to za námi není, ale nikdo na to jako na to nereaguje. Na tu změněnou situaci. Na rozdíl od těch Rakušanů, kteří během 3 týdnů diametrálně změnili názor a dospěli k takhle drsnému řešení. Na to je těžko odpovědět, protože je to samozřejmě nepochopitelné z logiky věci. A já mám vysvětlení takové, že... Tenhle pořád není otázka odpovědět, tady nadhazuju témata. Jo, ne, tak jako můj osobní názor je ten, že žádný zázrační řešení v kapse v klobouku nemají a nečekají, až budou mít ten mandát a najednou teda se spasíme. To si myslím, že se nestane. A možná už taky jako opilí to tím tou pozicí opozice. Samozřejmě, kde nemáte tu odpovědnost a můžete jako poukazovat na prázdno, tak ta setrvačnost bohužel dospěla až do toho, že teď vlastně se ještě neproměnila ta politická odpovědnost těch lidí. Oni si to samozřejmě ten horký kabát oblíknou brzy a pak už nebude prostor pro ty výmluvy a bude se vidět jako... Pane doktore, s ohledem na tom, co tady říkáme, jo, na všechny ty souvislosti, lze očekávat, že budou zavřené školy, že budou zavřené divadla, kina, prostě, že se vrátíme tam, kde jsme byli. Mě jde zejména o ty školy. No tak podle mých odhadů asi k tomu dojde, protože já teďka teda působím v laboratoři, takže vidím ten počet pozitivních a úplně největší počet tam jsou školáci, protože se nechávají testovat, aby mohli do školy. A ona je to nepouští, protože jsou stále pozitivní a přibývá to. Takže já ten trend vidím takový, že i při těch nastavených podmínkách, jako jsou teď, tak se ty školy zavřou samovolně vlastně. Ono už to vlastně dochází, protože jak hygieny nařizují karantény, tak už opravdu už možná 100 000 dětí jsou jakoby doma. Polovička škol bývá zavřená a bude to stoupat. Takže nakonec k tomu školnímu lockdownu dojde samovolně ještě dřív než k tomu státnímu. No a když dojde ke školnímu a ono už tomu dochází, tak samozřejmě o ty děti se musí někdo starat, musí pečovat, to znamená, už se to začne nabalovat. Už se to jako nabaluje. U těch dětí je velký riziko, to já to viděl u nás doma, kdy jsme si prošli covidem, celá rodina, a opravdu je pozoruhodný, jak ty děti, na nich to není vidět. Měli cycle threshold 28, prostě nálož obrovská na PCR, pravidelně každý den jsme si dělali. A ty jsou veselí, prostě nepoznáte to, takže opravdu potom ta nemoc se šíří hodně nenápadně, protože když nemáte žádný náznak ani rýmy, něčeho, u těch dětí je to opravdu zvláštní, že to snášejí dobře. No. A... Pane doktore, teď školství, protože upřímně jako vysokoškoláci, když už v podstatě 2 roky vypůsobíte na první lékařské fakultě, když už v podstatě 2 roky, což je třetina studia na lékařské fakultě, nemůžou být při prezenční výuce. Tak my to máme naštěstí v tomhle velkou výhodu jako lékařské fakulty ve srovnání s jinými fakultami. Jednak jsme měli výjimku dlouhou dobu, takže se tam ta prezenční výuka, pokud to šlo, dala ještě dlouho nějakým způsobem, aspoň v redukované podobě, hákovat s prominutím. A jednak my máme nastavené pevné studijní plány, což jsem vždycky vnímal jako velkou nevýhodu lékařských fakult, ale tady nám to paradoxně prospělo, protože máme studenty v jedné třídě a nemísí se, zatímco na ostatních vysokých školách, kde si ten student nějakým způsobem sestaví rozvrch a je každý den s jinou studijní skupinou na jiném předmětu, tak se tam promíchává dokonale celý ročník. Takže na těch lékařských fakultách se nám ti studenti docela drží. Navíc s tím, že máme hodně studentů, tak letos máme už od začátku roku online přednášky, takže se nám opravdu studenti drží jen v těch malých studijních skupinách na semináře a na praktická cvičení. My to snad zvládneme, ale větší problém budou ostatní vysoké školy, kde nemají takovéhle
trošku výhodnější. A když jsem se teď s úžasem sledoval jako hádku přímým přenosu, že nouzový stav má být prý vyhlášen proto, aby medici mohli být povoláni ke službě do nemocnic, přičemž ministr školství říkal, že to s ním nikdo nekonzultuje, že jakoby protestuje, že to jako nechápe tuhle tu věc, s kterou přišel minister zdravotnictví. A druhý názor je, že to je jenom zástupný problém, že nouzový stav má být vyhlášen, protože se zapomněli nakoupit testy, minimálně testy do těch škol, a pokud současně nařídili testování povinné ve školách a oni nejsou k dispozici, tak je to neřešitelný problém, protože bez nouzového stavu se to koupit nedá. Tohle to by byla opravdu tragédie. Medici si během svého studia učí něco jiného, tím, že vlastně pracovali ve zdravotnictví, tak jim unikalo to, co se mají učit během svého studia. Takže jim tam vznikl velký skluz. Teoretická výuka, ve které jsem zapojen, tak ta by to teoreticky mohla řešit, že by pak měli nějakou online výuku po večerech. To, s tím bychom se zvládli poprat, ale ten největší malér jsou ti studenti, kteří jsou opravdu vhodní k nějakému rozumnému nasazení, to znamená studenti od čtvrtého ročníku výše, protože ti se mají něco učit prakticky. A když se místo té své praktické výuky posunou na práci ošetřovatelů nebo s prominutím pomocných sester, tak jim to bude chybět a tohle to bude malér, tohle bude velká škoda, až tihle studenti začnou přicházet do praxe a budou mít velikánské mezery. A ochota zdravotníků, pane profesore, ochota zdravotníků, protože jako mně se to jako by mimořádně líbilo. Všichni děkují zdravotníkům, všichni říkají, že jsou jim vděční a tak. Neznám jednoho jediného politika, jednoho jediného člověka, který by říkal, že zdravotníci nedělají skvěle svoji práci. Všichni děkují zdravotníkům, všichni něco říkají o tom, že máme robustní zdravotní systém a tak dále. Ale když došlo k odměnám za to mimořádné nasazení, tak to trvalo. Nakonec se to nějak jakoby dotáhlo, ale trvalo to měsíce. Nakonec skutečně odměny byly tedy za to mimořádné nasazení. A teď se řítíme do úplně stejné situace jako na jaře, neli horší. A logicky, já být zdravotníkem říkám, no prosím vás, proč nám to děláte, když se tomu dalo předejít, jo? Proč po mně zase chcete mimořádné nasazení, proč po mně chcete bezesné noci a špatný psychický stav s umírající na jednotkách intenzivní péče, když se tomu dalo předejít a vy jste neudělali nic a zase nám děkujete jenom. Promiňte. Já se bojím, že už jim ani nebudou děkovat, že to berou jako samozřejmost, normálka, a ještě jim vynadají, že teda jako se hroutějí z toho a že teda jako to nezvládnou to ošetřit, protože opravdu se řítíme do horší situace, než jsme byli v loni. V loni se to v téhle době, už to dávno byl lockdown určitý, teda poměrně přísný při těchto těch počtech. A dneska cíleně řekne, ne, žádný lockdown nebudem dělat, nebudem se řídit tím, kolik lidí je nakažených, nebudem se řídit, kolik lidí bude v nemocnicích za 14 dní, budeme se řídit tím, kolik jich je tam teďkon. To znamená, že opravdu, i když okamžitě udělají lockdown, když na to přijde, tak jako ty nemocnice ještě 14 dní se budou plnit, ale zrůstajícím tempem. Takhle, pane doktore, takhle hloupý přeci nikdo být nemůže. Já jsem tady včera měl debatu, byl tady jeden poslanec, který mi jako opravdu říkal tuhle tu teorii, že sice máme vysoký počet nakažených, ale že to není tak rozhodující, že počet lůžek volných nemocničních je ještě dostatečný. A já jsem na to říkal, no dobře, ale přeci víme o tom, že ten doběh je řádově 14 dní a to, že dnes je dostatečný, tak jenom vypovídá o situaci před 14 dny, která podle čísel zcela evidentně kritická skutečně nebyla. A za 14 dní ten problém mít budeme, ale on na to vůbec nereagují. Vůbec. Já jsem ten pořad včera sledoval, tak jsem to slyšel a dost mě teda brňalo v hlavě, protože jsem si říkal, že to už jsou takové názory, které už nevymyslí normální člověk. Já vám řeknu ještě takovou perličku k testování ve školách. Když jste říkal, jak nám byli vděční, my jsme testovali školy v červnu, jak se testovalo. A protože tam byla ta odměna 200 korun jenom, takže to moc laboratořích dělat nechtělo PCRem. A zaplaceno máme jenom polovičku do dneška. Jakože to pojišťovny neproplatili. No to teda šlo z ministerstva školství. Aha, a oni prý na to nedostali peníze od ministerstva financí. Oni no, to prý nemají. Prý to teď nějak jako dávají dohromady. Ty vděčnosti zdravotníkům, že člověk do toho hraje i za ty malý peníze vlastně. A pak se ani ty malý peníze nakonec neobjeví.
Tak já si nedovedu ani představit tu frustraci těch zdravotníků, který opravdu real time každý den jako bojujou, neuvěřitelné věci snášejí prostě a ten konec nevidí a nevidí žádnou úsečku, je to prostě jenom pořád horší. A potom, když si třeba zapnou nebo přečtou nějaký rozhovor na Facebooku nebo něco, tak to opravdu musí být jako strašný, jako lidsky. Já vím, ale mě tam rozčiluje ta věc, že ti lidé, kteří tomu mohli předejít, být za cenu vlastní nepopularity nebo nepopulárních opatření, nebo alespoň částečně mohli předejít, tak ti samí lidé, to znamená politici, říkají, že děkují všem zdravotníků za mimořádné nasazení, že bez nich bychom nebyli nic a tak, ale přitom oni do té situace částečně dostali. Já neříkám, že úplně, protože ten virus je samozřejmě nebezpečný, je to součást přírody a teď to na nás tady jaksi dolehlo. To není umělá věc, ale rozčiluje mě tohleto farizejství nebo v podstatě lež. No. Je to pořád kompromis nějaký politiky a toho zdraví a prostě ty lidi asi fabulujou s tím, že pořád doufají v nějaký zázrak, který se ale neděje. No. Je něco, co by lidi teď měli udělat teda sami tak, aby ochránili sebe, svoje rodiny, pokud je to možné a nečekali tedy na opatření centrální, protože ta zcela evidentně v nějaké reálné době jako nepřijdou. V první fázi asi úplný základ je to očkování. No. To si myslím, že prostě může udělat každý. Já neříkám, ta vakcína asi není ideální, já na to nejsem odborník, ale pořád je to věc, která opravdu I rozumím tomu, že někdo přesně ty věci, které nebyly správně komunikované, můžou odradit, ale v tuhle chvíli i ty vyčuraný lidi, kteří chtěli počkat na poslední chvíli, jestli se to náhodou nějak nerozplyne a nevyhnie, tak to prostě se nestalo. A teďka už každý vidí, že ty kamna jsou horký. Už ta ruka je skoro na tom tálu a pořád jako mě to nejde do hlavy, protože i když jsem zdravý, mám malou šanci, že se mi něco stane, tak pořád, když naplním ty nemocnice a dostanu infarkt, tak nebudu mít tu péči, ale ohrožuje mě to taky, takže se to týká každýho. Uh-huh. Pane doktore, tady padlo, jako vakcíny asi nejsou ideální, a to asi není žádná vakcína ideální, žádná vakcína nedá 100% jistotu a nic lepšího jako nemáme. Téměř žádná vakcína nemá 100% účinnost. Každá vakcína má nějaké riziko selhání a každá vakcína má nějaké nežádoucí účinky. Tady ta obrovská chyba byla, že to vlastně vláda nijak nekomunikovala, takže se toho chopili lidé, kteří chtěli buď zpochybňovat z jakýchkoliv pohnutek, že ta vakcína je účinná, nebo že je strašně nebezpečná. Ani jedno není pravda, ta vakcína je účinná, je dokonce účinná i proti momentálně dominantním kmenům. Ta bezpečnost vakcíny je velice dobrá. Kolega, který je farmakolog, tak si to propočítával. A ta vakcína, teda ta mRNA vakcína, je z hlediska nějakých vážných nežádoucích účinků bezpečnější než běžná analgetika. Takže to je opravdu hodně bezpečná věc. Jako stávají se, můžou se přihodit nehody. Může, když má někdo opravdu velkou smůlu, může tam dojít i k nějaké dramatičtější reakci na tu vakcínu. Je popsáno i několik úmrtí v časové souvislosti s vakcínou, ale je to pořád velice bezpečné a je to výrazně bezpečnější než prodělat covid. Můžu vás slyšet váš názor? Víte, já když slyším vás, pan profesor Flegra, další a další odborníky, včetně profesora Primuly a další, tady v tom studiu už se jich vystřídalo, tak mluvíte plus minus podobnou řečí, dá se říci. Jak je možný, že na ministerstvu zdravotnictví zastávají názory mírně řečeno odlišné? Já nevím, já si to nevysvětlím, to tam nejsou lékaři nebo nějak mají tendenci se konfrontovat. Já mám takovou v tomhle velice kacířskou a nepopulární spíše spekulaci, že právě proto, že tam jsou lékaři, u nás je medicína v řadě ohledech, abych tak řekl, zaostalá, že se hodně dbá na nějaký osobní názor lékaře, na jeho něco, čemu se říká klinická zkušenost, ale je to chápané jako až nějaká taková magická síla. A takový lékař pak může být přesvědčený, já mám tu klinickou zkušenost a na základě toho já tomu rozumím, já mám nějaký názor a protože jsem lékař, tak je to názor odborný. A jestli jsou nějaká data proti tomu, no tak tím hůř pro ta data. Výborně.
Výborný. Pane profesore, tenhle ten názor odborné veřejnosti, jako jste vy, jako je celá řada dalších odborníků z různých medicínských oborů, epidemiologů, virologů a tak dále, je takový pro mě jako relativně čitelný. Já nejsem lékař, jako laik, je to pro mě srozumitelné. A pak tady slyším hlavně hygieničku, mistra zdravotnictví, kteří mluví jako pro mě jazykem z jiné planety. Upřímně řečeno i profesor Dušek, o kterém říkají, že je vynikající odborník na statistiku a zdravotnická data, no dobře, ale ty prognózy prostě chronicky nevychází, tak já nevím. No tak já myslím, že má i ty správné prognózy, akorát, že ty od něj nechtějí, aby je jako zdůrazňoval a zveřejňoval. Tak tam kromě toho té reální křivky, o který ví, že to podle ní půjde, pakli se nestane zázrak, tak jim tam namaluje ještě ty krásné křivky optimističtější. Takže tam to bude takhle. Ale to ostatní, to jsou prostě v lepším případě politici. Ty se tam dostali tím, že prostě politikařili a měli prostě lokty a podřídějí všecko, co říkají tomu, aby v té politice zůstali a nebo vystoupali ještě někam. Ale to není možný, jako takhle, jestli někdo nekrade, tak politika zase není takový kšeft, jo. Ale tam nejsou zase platy, které by byly půlmilionový měsíčně, takže je, vedle toho riskovat životy lidí, zdraví, dělat takhle drasticky špatný rozhodnutí, víte, já nevím. No jako to... v té politice opravdu veliký procento lidí, kteří nemají svědomí, psychopati, to není nadávka, to je prostě opravdu... Že nerozeznají, co je dobře a špatně, že rozeznají jenom to, co je výhodný a nevýhodný. Prostě oni vědí, mají nějaké povolání a v zájmu politika je vyhrát ty další volby. A tomu musí podřídit všechno. Třeba někdo z nich má i dobrý jako plány, ideje, co by chtěl dokázat, ale k tomu musí vyhrát ty volby. Takže pro ně je naprosto klíčový, třeba teďkon pro Babiše a ANO, aby podzimní vlna a ještě lepší ta, co se protáhne až do jara, o který bude tvrdit, že je to Fialova vlna, tak aby byla horší než ta, kterou udělal on. No akorát, jak říkal Švejk, pro boha jsou tady lidi, že jo? Na ty se jako trochu zapomnělo, no, jsou tady lidi, v tadyhle těch hrádkách. Dobře, tak když se na ně vykašleme, co by se teď mělo stát jako v rozhodnutí každého z nás? Co by jsme uměli udělat sami, aby jsme pokud možno v rámci nějakých svých sil ochránili sebe, spolupracovníky, nebo aspoň udělali to správné, co se má udělat, spolupracovníky, sebe, rodinu, svoje děti a podobně. Primárně očkovat, další neriskovat, chránit se, i ty hloupé roušky prostě mají obrovský význam, jsou velice účinný, ne tak jako vakcína, i když teda jsou lepší než vakcína 6 měsíců poté, co teda jste dostali druhou dávku, takže vás chrání proti nákaze zaručeně líp. Ale to je jasný, to je každému jasný, ale krom toho bych teda doporučoval nezapomenout na vitamíny. V tom, jakým budete v fyzický kondici, když se to na vás dostane, to je strašně důležitý. Spát, odpočívat, nenervovat se, prostě snažit se být co nejrezistentnější. No a jako pak, když to nevyjde a skočí to na vás, tak je potřeba vědět, že jsou už dneska léky a doufejme, že velmi brzo budou i ty nový a monoklonální protilátky a dožadovat se jich včas, protože zase to je problém, jako ty praktický doktoři velmi často si neuvědomují, že tam toho dotyčného mají poslat a ten systém je nastavený tak blbě, že se k tomu ten člověk, který by se tam měl dostat rychle, dostane pozdě. Takže dožadovat se k monoklonálu. Na mě to působí, pane doktore, takže to očkování z těch 100% nebo takto vysokého čísla prostě nikdy nedosáhneme právě s ohledem na to, jak silný je tady odpor. Ten prostě hned tak nezmizí. Jestli to dobře chápu, tak kombinace očkování a těch nových léků, který dokáží léčit tu nemoc, nás toho zbaví, přestane se z toho být takový strašák. Je to tak? A pokud jo, tak kdy to tak se stane? Kdy bude nová generace léků? Které... Vy jste teďka narazil na poměrně důležitou věc, že jste se na tohleto zeptal mě, jo, protože je spousta lidí, já jsem specialista na PCR, mám i atestaci z imunologie, takže dejme tomu, rozumím i těm podkladům.
Vím třeba, že ty vakcíny, když jsem byl na McGillu před 30 lety, že už se tenkrát ty mRNA vakcíny vyvíjely, to znamená, že to není nějaká věc, která je rok stará. Ale nejsem specialista na tyhle ty prognózy a mě trošku vadí v podobných pořadech, když ty lidi, kteří nejsou specialisti na tyhle ty věci, se snaží o nějaký svůj názor. A teď to zase vypadá jako v té televizi, že jsem odborník. Ne, dobře, v pořádku. Tak na vás, pane doktore, s těma lékama ne, tak pro mě to jako budeme tlačit na očkování, ale vidíme, že řádově třetina lidí se prostě nikdy očkovat nepůjde. Tak to na mě působí ze všech dostupných dat. To tak prostě vypadá, to antivakcinační hnutí je takhle silné. Tak těmhletěm lidem musíme dát nějaké léky, aby se ta nemoc dál nešířila, aby ta nebyla vyšší úmrtnost. Teď jsem prostě četl pouze to, já nevím, mám informace pouze z veřejných zdrojů, že firma Pfizer a další firmy vyvíjejí léky, tabletky, které by se podávaly perorálně, že by tu nemoc dokázali v zárodcích de facto potlačit a přestala by být takovým jakoby strašákem. A pak pro mě logicky vychází to, že kombinace vakcín a dostupných léků by nás mohla z té šlamastiky vytáhnout. A pokud je to tak, tak kdyby se to tak mělo stát? Ano, ono s tím odmítáním očkování je to naštěstí lepší, protože spousta těch lidí, kteří se nechtějí očkovat, tak je to pro ně do jisté míry póza. A jakmile se dostanou do situace, kdy se bezprostředně setkají s někým, že třeba jejich vrstevník zemře, tak v tu chvíli ten svůj postoj přehodnotí. Což bohužel tahle současná situace nám spoustu takovýchto lidí vytvoří. Jinými slovy, to, co říkali rakouská epidemiologka v hlavním vysílacím čase rakouské televize, a včera to myslím řekl německý minister zdravotnictví, že po zimě, to znamená na jaře, budeme mít buď očkované, uzdravené nebo mrtvé. Nikdo jiný tady nebude. To si myslím, že takhle drsné nebude, ale může se stát. Bohužel ano. Co se týče těch léků, to je problém, že vývoj léku trvá dlouho. Samozřejmě jde to nějakým způsobem urychlit, pokud se do toho nasype spousta peněz a spousta prostředků, ale stále je třeba projít všechny fáze. Tohle byla obrovská výhoda vakcíny, že ta technologie mRNA vakcín byla do značné míry hotová a dotlačená, takže se daly dělat klinické zkoušky vlastně poměrně rychle. U léku, zejména u antivirotik, tak tam je obrovský problém, že vlastně ten vir má strašně málo součástí, proti kterým jde zasáhnout. A je tam velké riziko, že to bude interagovat s něčím v našem metabolismu. Tady já můžu jenom říct to, že máme relativně málo antivirotik v klinické praxi a řada z nich má dost nežádoucích účinků. Takže tady můžu jenom... Nejste optimista. Nejsem dobře. Optimista, i když nejsem odborník, takže je to, že jsem za pravý krátce, já mám osobní zkušenost, já jsem dostal Regeneron aplikované infuze a musím teda říct, že to bylo fantastický, že ta úleva byla poměrně okamžitá do dvou dnů. Pane profesore, poslední slovo tohoto pořadu. No poslední slovo... Prosím vás, vykašlete se na nějaký blbý keci o nějaký svobodě, běžte se naočkovat. Jako společnosti už tím nepomůžete. Prostě je pozdě, teďkon už tím nezastavíme tu vlnu. Ale sobě můžete zachránit život, tak neblázněte a jděte do toho. Panové, já vám moc děkuju za tuhletu debatu, za vaše myšlenky a za to, že jste přišli do studia. Děkuju. Taky děkuju. Taky děkuju. A vám, vážení diváci, děkuju za pozornost a zase zítra.